dalším dílem Zpráv železnic vás zdravíme z Břeclavy. Právě v této stanici totiž vstoupila do služby naše nejnovější posila. První elektrická lokomotiva v barvách Zprávy železnic. Flotilu diagnostických vozidel rozšířila začátkem listopadu. Více systémový Vectron bude až 200-kilometrovou rychlostí tahat měřící vozy. Sám taky poslouží pro diagnostiku systému ETCS. Jako první v Česku je vybavený nejnovější verzí. Je schválena jak pro Českou republiku, tak pro okolní státy Evropy, ještě včetně Maďarska navíc, což je pro nás strašně výhodné, že vlastně můžeme teda přejíždět a testovat i vlastně v příhraničních oblastech systém ETCS. Tím, že tam je teda schválená pro 5 okolních států, tak jsou tam vlastně i ty národní zabezpečovatě těch států a je tam možné dělat ty dynamické přechody. Poprvé mezi Břeclaví a rakouským Bernhardstálem. Na cestu tam a zpátky se vydává celkem 6x. Vyzkoušíme předání vlaku jedoucího pod dohledem ETCS mezi Českou radioblokovou centrálou a Rakouskou radioblokovou centrálou. Budou to předání v různých situacích, jak při standardní jízdě, tak při různých degradovaných stavech typu výluka ETCS, porucha na přejezdu a podobně. Kvůli složitosti a vazbám mezi různými systémy nejde fungování přezkoušet jinak než v režimu skutečného provozu. Po vyhodnocení těch testů a splnění dalších legislativních podmínek budeme moct aktivovat provoz pod dohledem ETCS na té pohraniční trati Břeclav-Bernhardstál. Vectron Zprávy železnic teď bude křižovat republiku po koridorech s měřícím vozem pro železniční svršek.